Já vás vítám, přátelé, u další pravidelné nedělní videoanalýzy. Dneska se podíváme pouze jenom na Bitcoin, respektive si prohlédneme týdenní graf, denní graf a čtyřhodinovku. Zbytek zase necháme spíš na ten čtvrteční pravidelný livestream. Tam je totiž mnohem více času, abych tady ty analýzy spíš chtěl koncipovat, aby jsme se opravdu vlezli do těch maximálně prostě do těch 15 minut. Každopádně než začneme, tak bych chtěl jenom zase upozornit, že jsem vydal další vzdělávací článek na kryptomagazínu, tentokrát na Fibonacciho retracement, kde je popsáno, jakým způsobem je ten, respektive jaká je logika tady tohohle nástroje, z čeho je složen a jak se používá. Já ho používám komplementárně v rámci konfluenční analýzy, takže zase doporučuji určitě si ten článek přečíst, pokud nemáte s Fibonacciho retracementem žádné zkušenosti, nevíte, jak to funguje, tak si ten článek určitě pročtěte, já to potom hodím pod video do komentářů, abyste to nemuseli hledat. Takže co se týče teda Bitcoinu, máme za sebou další týden, klesající týden. Zatím ani z pohledu toho týdenního grafu nevidíme prostě žádnou větší snahu o odraz. Sice jsme se zastavili těsně nad tím sledovaným supportním pásmem, které je kolem 52,5 tisíce dolarů. Zastavilo se ten propad, ale zatím nevidíme nějaký protiútok, jo, ze strany ty poptávkové strany. Zatím prostě je jednoznačný, že ta poptávka je zcela absorbovaná tou nabídkou. Už to trvá vlastně více jak 2 týdny. Jo, tady vlastně máme nějaký už ten závěr před 3 týdny. Prostě došlo k nějakému velkému stažení, respektive nabídka úplně absorbovala tu poptávku. Minulý týden jasný a ten aktuální týden taky, ale už to není tak markantní ten propad. Jo, když si to vezmeme, tak ten minulý týden byl nejhorší. Ten aktuální týden už tak hrozný není. Jo, tudíž zase na druhou stranu ti medvědi prostě nějakou, řekněme, sílu prostě ztrácí. Minulý týden prostě byli mnohem silnější. Je to jako znát, že už se to nedaří úplně tak dolů tlačit, jak ten minulý týden, ale pořád se daří zkrátka tu poptávku zcela absorbovat, což samozřejmě bullish není. Tudíž pokud takhle zavřeme, pokud se nestane, nevím, během těch zbývajících 11 hodin nějaký výraznější game change na tom trhu, protože já si myslím, že asi moc ne, během těch víkendů je to vždycky slabší, ty neděle prostě moc dynamické nebývají, já to beru tak, že ta svíce asi už takhle nějak tak zavře, tudíž bych si dovolil tvrdit na základě toho vývoje z aktuálního týdne, že ten pokles bude následující týden mírně pokračovat a uvidíme prostě, jaká bude reakce kolem těch 52,5 tisíc. Jo, zatím to prostě na odraz moc nevypadá na základě toho týdenního grafu. Spíš bych prostě se klanil k tomu, že budeme pokračovat, ale už bude ten pokles opravdu velmi, velmi mírný. Jo, že kolem těch 52,5 tisíc by mělo zkrátka dojít k nějakému zbrždění, nějaký konsolidaci a třeba se nám tady vytvoří zase vyšší dno. Jo. Stejně jako tady se nám udělalo vyšší dno, tady se nám taky může udělat vyšší dno. Jo, skonsolidujeme tam, pár dní tam zůstaneme, pak může dojít zase k nějakému odrazu, takže technicky za to jsme pořád prostě v uptrendu. Tady je docela silná konfluence, jak jsem říkal, je tady blízko 20-týdenní klouzavý průměr, máme tady low volume node, silný support, takže tady jako není co řešit. Já bych se nebál toho, že to tím, že toto úrovní projede tak strašně nějak strašně lehce. Jo, spíš dokud prostě držíme tu úroveň, tak bych počítal spíš s tím, že dojde k odrazu. No, samozřejmě nemáme žádnou 100% jistotu. Vylo se z toho trhu docela dost, to vidíme právě i na základě objemu, že opravdu ta nabídka je silná, mnohem silnější než poptávka, ale zatím bych nemaloval čerta na kříž, jo? Teda čerta na zeď, ne na kříž. Takže, co se týče denního grafu, tak právě už jenom, když se podívám na ten denní graf, tak to vypadá jako obyčejná koreční struktura. Jo, velmi je to podobné tomu, co jsme měli tady, co se nám tvořilo v říjnu. Tudíž
bych si dovolil tvrdit, že tady prostě tady v těchto těch, tady kolem tyhle ty úrovni, kolem těch prostě 52,5 tisíc, skonsolidujeme, jo, a využijeme ty konsolidace, respektive se úplně ta nabídka vyčerpá v rámci tady ty konsolidace u toho supportu a pak může dojít k průrazu směrem nahoru, jo. Zase tady máme silnou konfluenci, jo, pořád samozřejmě máme tady to low volume node, na objevovém profilu tím se nic nemění, ale zároveň je tady i studijní klouzavý průměr, jo, takže ta konfluence je tady ještě silnější, jo, když vlastně ono se může ta konfluence totiž kombinovat i mezi časovými rámci. Tudíž já, jak jsem řekl, zatím jako to nepovažuji za nějakou bídu. Jo, prostě ten trh je vážně jako oslabený, ale pořád je to korekční, pořád to na mě působí korekčně. I přesto, že páteční svíce je fakt děs, jo, to jako objektivně říkám, že páteční svíce úplně je zcela plná, což zase znamená, že prostě ta poptávka neměla absolutně žádnou šanci, ta iniciativa byla velmi slabá, naopak medvědi byli velmi agresivní při tom tlačení ceny dolů, mělo to i velké objemy. Takže bych tady tohleto na mě jako nepůsobí zrovna pozitivně, ale dokud jsme v rámci tady tyhlety struktury, v rámci toho klesajícího klínu a zároveň držíme tady ten support, tak pořád si myslím, že je lepší jako počítat spíše s tím, že budeme pokračovat nahoru. Jo, ale samozřejmě nevidíme budoucnost, nevidíme do budoucnosti, takže nikdy 100% jistotu nemáme. Jo. Ale prostě držíme trend, jo, tady není co řešit. Jo, v podstatě, když si tady natáhneme trendovku, tady s počátkem, tak ono to tak nějak odpovídá, jo, opravdu, že kolem těch 52,5 tisíc by mělo dojít prostě k odrazu. Jo, tady ta poptávka bude určitě silná. No, zatím se ta poptávková strana moc nepředvedla, ale jenom to spíš zbržďuje. Nějaký potenciál to mělo právě kolem těch 56 tisíc tady. Tady můžete vidět, že byla opravdu snaha to bránit. Ale selhalo to nakonec, prostě kolem těch 60 tisíc, ta nabídka byla zase silná, tak se to vypláchlo. Ale pořád, dokud jsme v té struktuře, tak je to pořád víceméně bullish, takže já bych jako nestrácel hlavu zatím. A jak jsem říkal v tom čtvrtečním streamu, tak nevěřím tomu, že Bitcoin do konce roku, i kdyby to bylo bullish a během několika dní bychom zase šli nahoru, tak nevěřím, že do konce roku dáme nějakých 100 tisíc nebo nějaký podobný úrovně. Jo, bude zázrak, když budeme nad 70. Lehce nad 70, tak no zázrak. Můžeme být rádi. Jo, a potenciálně už to může být fakt jako naprostý top. Jo, nechci nějak jako předjímat brzo, ale úplně takový ty, úplně nejsem zastánce tady těchto těch velmi jako bullish scénářů, že opravdu ten trh bude mít takovou sílu, že by byl schopen pokračovat až prostě k těm 100 tisícům během následujících několika týdnů. No, teďka se dost otřásly akciový trhy, ropa se dost otřásla, budu se tomu právě věnovat ve čtvrtečním streamu. Více dopodrobna, už jsou tady jakýsi náznaky, že se opravdu zase něco děje, jo, a že z toho může vzejít právě nějaký problém. Ale zatím jako Bitcoin v pohodě, je to slabý teďka, jo, poslední více jak 2 týdny, ale pořád to na mě působí korekčně, jo. Co se týče 4 hodinovky, jak jsem říkal, jo, i na tom denním grafu bylo vidět, že tady ta úroveň kolem 56 tisíc drží, jo, ale prostě kolem zase těch 60 tisíc tady ta nabídková oblast byla dost silná, byl to tvrdý oříšek pro ten trh, tak se to vylilo. Zase tady tenhle ta 4-hodinová svíce vypadá fakt hrozně, jo, objemy velké, opravdu tak jako medvědí svíci na 4-hodinovce jsem dlouho neviděl. Zcela prostě ta nabídka absorbovala tu poptávku, ta prostě více neměla absolutně žádnou šanci. Zatím je to tak jako, drží to v podstatě na těmi 52,5 tisíci. A já bych právě spíš si dovolil tvrdit, že opravdu pomaličku ještě vyklesáme tady k tomuhle tomu pásmu a pak se prostě uvidí. Jo? Tady vidíte, že nahoru se tomu moc jako nechce. To vidíte tady z těch svící. Jo, že tady prostě ta nabídka je sílí, čím blíž jsme kolem těm 56 tisícům, tím silnější ten odpor je při tom růstu.
tudíž z bývalého supportu je prostě najednou zase jako najednou rezistence, jo. To tady můžu rovnou přehodit. No a uvidíme, třeba už se nám tady bude nějak jako formovat to dno, ale já bych spíš řekl, že to vypadá spíš na nějaký pokles ještě k těm 52 tisícům. Ono to totiž chce mnohem větší odpor, než je tady tohleto. Tohle je zatím nic. Teda odpor z té spodní strany. No, ta obrana před tím propadem. Chce to mnohem větší iniciativu. Ta tam zatím prostě není. Jo, abych ukázal nějaký konkrétní příklad, co myslím. No, něco takového, opravdu, jak máme v říjnu. Jo, chtělo by to nějaký odrazy. Tady vidíte moc pěknou reakci. Tady druhá pěkná reakce, tohle taky ujde, tohle taky pěkná reakce, taky pěkná reakce, taky pěkná reakce. Jo, tady prostě vidíte, to bylo šest docela jako výrazných signálů, že po těch prostě těch 40 tisíc prostě jen tak nepadne. Jo, celý to pásmo 42 až těch 40,5. Jo, tady prostě šlo znát, že ta poptávka je tam silná, že zcela tu nabídku je schopnou absorbovat. Že my tady zatím nemáme. My jsme sice už tady právě měli docela pěkný reakce. No, tohle bylo pěkný. Tohle bylo tak jako neutrál spíš. Jako sice se to dokázalo odrazit, ale nebudilo to ve mně nějaký úplně jako pozitivní dojem. Bylo to prostě mnohem slabší, proto jsem si právě říkal, že dojde spíš jako k retracementu a pak zase půjde pokles. Jo? Tudíž tady tohle je taky nic. Jo? Tohle to taky nic moc. Je to opravdu. Tady bych si dovolil tvrdit, že kolem těch 52 tisíc bude opravdu ta poptávka mnohem, mnohem silnější a právě bychom se mohli dočkat něčeho takového. Jakmile se tam začnou objevovat takový knoty a pumpy, jo, i když se to třeba bude vracet a když se to takhle bude opakovat, tak nakonec toho právě by mělo vzejít něco takového, takový silný průraz zase nahoru. Jo, takže tohle to teďka sledovat. Jo, sledovat ty reakce toho kurzu na otestování ty úrovně a sledovat ty objemy. Jo, jakmile to prostě uvidíte o iniciativní obranu, i když se to tam třeba několikrát vrátí po sobě ta cena, ono se to vždycky povede vypumpovat zpátky, tak je to opravdu jako velmi silný bíčí signál. Jo. Dobrý, já už bych to teda dneska končil. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak dejte určitě like. Pokud nemáte odběr, dejte odběr kanálu. A uvidíme se zase ve čtvrtek. Ve čtvrtečním streamu v 19.00 si rozebereme zase ty trhy mnohem více obšírněji. Ono se toho odehrálo docela dost ještě v závěru týdne. Ropa hlavně, že jo. Akciový indexy se docela významně propadly. To už by mohlo něco právě avizovat. I dluhopisový trh docela dost pumpnul, takže určitě mnoho toho, co si můžeme v rámci toho streamu rozebrat, takže určitě přijďte. Já se s vámi teda definitivně dneska loučím a užijte si zbytek sněžného víkendu. Tak se mějte a zdarec.